Naši strojaři mají jedny z nejlepších pracovních podmínek v České republice. A protože nejsme závislí pouze na jednom oboru, vyrábíme převodovky pro kolejová vozidla, větrné, vodní i přílivové elektrárny, anebo třeba také pro metalurgii či gumárenský průmysl, tak je z toho zřejmé, že práce ve Vykovu není vůbec nudná. Práce u nás je zajímavá, podívejte se, jak přesně a kvalitně tu vyrábíme ozubená kola. Naši zákazníci nechtějí jen samotnou převodovku, ale mnohdy požadují celý pohon. Motory, spojky, brzdy, dálkovou diagnostiku a spoustu dalšího příslušenství. To klade velký důraz na náš vývoj. Proto jsme v minulosti nainvestovali nemalé částky do našich zkušeben, které jsou v současné době srovnatelné s Německem, Finskem či Švýcarskem. Když to zákazník ověří, zda mu bude naše větrná převodovka na severu Finska fungovat, tak mu ji v mrazící komoře otestujeme, třeba i na minus 40 stupňů. Nebo když si potřebujeme ověřit, že jsme zákazníkovi navrhli správný pohon pro nízkopodlažní tramvaj, nasimulujeme reálné podmínky v naší zkušebně, kde tramvaj bude jezdit a celý pohon otestujeme, včetně náklonů a dynamických rázů. Tak to bych mohl pokračovat dál, ale chci říci, že důležité je mít vývoj a zkušebnu ve vlastních rukou. Tím pádem můžeme i hned implementovat vlastní výsledky do dalších nových designů našich převodovek. Stojíme tady u dílu pro větrnou převodovku. Tento díl se nazývá unašeč a váží 20 tun. Celková váha převodovky je 80 tun. Nedílnou součástí výroby je opracování skříňových dílů. Máme tu špičkový obráběcí centra, které mohou obrábět desítky tun vážící a až 12 metrů dlouhé převodové skříně. V České republice umí tyto díly obrobit dvě, tři firmy a my se řadíme mezi ně. Další oblastí, kde tvoříme know-how pro nové generace, je naše kalírna. Zde provádíme veškeré tepelné zpracování a s hrdostí můžu říct, že jsme v této činnosti soběstační.